Jaromír Jágr, živoucí legenda, kterou znají všichni u nás i v zahraničí. Svou dřinou dokázal všechno, prorazit tam, kde to pro mnohé nebylo možné. Každý si pamatuje jeho dres s číslem 68, který hodně dětí přivedl k hokeji. Ale znáte jeho historii? Na tu se podíváme v tomto videu. Jaromír Jágr se narodil 15. února 1972 v Kladně. A to ani Jágrové a Jaromíru Jágrovi staršímu. Ten v synovi ihned poznal skrytý talent, ač si pro něj představoval trochu jinou kariéru. Jaromír Jágr mladší měl už při narození téměř 5 kilo a byl to docela statný kluk už odmala. Začal už ve 3 letech bruslit na místním rybníku s otcem a ukázal výjimečné schopnosti. V roce 1976 nastoupil na školu, kde už hrál za PZ Kladno. Zpětně vzpomíná, že kdyby nebylo otcova silného vedení, neuspěl by nikdy takto. Jaromír Jágr starší bohužel zemřel po boji s vážnou nemocí v roce 2022, a to v 82 letech. Právě on byl tím, kdo ho u sportu plně podporoval. Samozřejmě u tréninku byl právě tím, kdo chtěl, aby ze sebe Jaromír vytáhnul maximum. Sám říká, že už ve 3. třídě na sobě makal jako nikdo jiný a dělal až 1000 dřepů. Za to pak dostal nové brusle. Už v 16 letech si připsal první úspěchy v nejvyšší soutěži v Československu za Poldy SONP Kladno a v 17 letech se stal nejmladším členem československé reprezentace. Poté, co padla takzvaná železná opona, tedy hranice mezi SSSR a zbytkem Evropy, v roce 1990 si ho vybral Pittsburgh Penguins s celkově 5. výběrem ve stupním draftu NHL. Jelikož nemusel nějak přibíhat na západ kvůli režimu, tak mohl okamžitě přesídlit z Československa do USA. Když se zúčastnil draftu ve Vancouveru, byl vlastně první československý hráč přítomný na draftu NHL se svolením své vlády. To bylo z toho důvodu, že komunisté padli a západ nebyl veřejným nepřítelem. Naopak se Československo chtělo dostat svobodně i tam, kde by mohlo zasadit semínku úspěchů našich lidí. Jágr byl oporou týmu Penguins a v letech 1991 až 1992 získali Stanley Cup. Byl jedním z nejmladších hráčů v historii NHL, který ve věku 20 let střelil gól ve finále Stanley Cupu. Mimochodem NHL jako pojem nebyl v Československu téměř znám. A všichni tito mladí kluci z Československa byli opravdovými průkopníky i v tom, aby se Československá republika a USA více v úvozovkách seznámili. Jelikož se angličtina za režimu pochopitelně neučila, tak četl dokonce předpověď počasí na rozhlasové stanici v Pittsburghu, či hrál Scrabble s dalším československým hráčem Jiřím Hrdinou. Samozřejmě jako pro všechny sportovce přicházející ze zemí bývalého Sovětského svazu, tak neměli i k Jágrovi zpočátku někteří spoluhráči i protihráči důvěru a nadávali mu do komunistů, přistěhovalců, zlodějů a tak podobně. A poukazovali i na dres číslem 68. Sám Jaromír později řekl příběh onoho čísla 68. Ano, jedná se o připomínku roku 1968, takzvané Pražské jaro. Obrovské masové protesty, které skončily v pádem Sovětského svazu. Jágrova rodina byla neustále vězněna a také přišla o velký majetek a proto komunisty nenáviděli. V sezóně 1994 až 1995 vyhrál svou první Art Ross Trophy, poté co dokončil základní sezonu v NHL s nejvíce body. Další rok Jágr dokonce vytvořil rekord v počtu bodů. Samozřejmě jako úspěšný sportovec máte hodně nabídek i na poli reklam. A Jaromír nebyl výjimkou. Jeho první reklama byla v roce 1994 na kola Olfram. V letech 1997 až 2001 vyhrál Jágr 4x bodované tituly v NHL. V roce 1999 vyhrál Hart Memorial Trophy pro hráče NHL a také cenu Lestra B. Pearsona. V roce 1998 dovedl Českou republiku ke zlaté medaili na zimních olympijských hrách v Nagánu. Dodnes je toto vítězství bráno jako zásadní událost v naší historii. V celé jeho kariéře byl znám nadprůměrným výkonem. Co se týče vzdělání, tak to bylo kvůli jeho hokejové kariéře často přerušováno. Studium v Kladně na střední průmyslové škole stavební nedokončil kvůli tréninkům. Nakonec však úspěšně odmaturoval na soukromém středním učilišti hotelového provozu v roce 2002. Později v roce 2001 hrál za Washington Capitol, ale tam Jaromír tolik úspěchu neskledil. Hlavně šlo o vnitřní napětí mezi vedením a členy. Jaromír Jágr nenaplnil jejich očekávání a smlouva, kterou tam podepsal, byla na 77 milionů dolarů na 7 let a byla největší v historii NHL. V roce 2004 Jágr šel výměnou za jiného hráče do New York Rangers. Tam byl Jágrovi plat snížen kvůli novému CBA na sezónu 2005 až 2006. I tak si ročně Jágr přišel na 7,8 milionů dolarů a bylo to nejvíce, co mohl mít podle nového platového stropu. Během pracovního sporu NHL v letech 2004 až 2005 hrál i za HC Kladno v Česku a za Avangard Omsk v ruské superlize. Jágr v roce 2005 dovedl Česko ke zlatu na hokejovém mistrovství světa v Rakousku a byl zvolen turnajovou hvězdou. Tehdy se stal i členem prestižního hokejového Triple Gold Club. Proto abyste tam mohli patřit, tak musíte vyhrát Stanley Cup, mistrovství světa hokej a získat zlatou olympijskou medaili. New York Rangers se před sezónou 2005 až 2006 stali podle odborníků nejhorším
týmem NHL. Nejenže vynechali v playoff 7 po sobě jdoucích sezon, ale také prodali hvězdné stálice, které nenaplnily jejich očekávání. A dlouholetý kapitán Mark Messier odešel do důchodu. Jaromír Jágr však ujišťoval, že tým překvapí a dostane se do playoff Stanley Cupu. Na začátku sezóny se vrátil Jágr do NHL silně. Stal se čtvrtým hráčem historie NHL, který na začátku sezóny střelil 10 nebo více gólů méně než 10 zápasech. Jeho návrat pomohl Rangers vrátit se do playoff Stanley Cupu. 2. března 2006 si Jágr připisuje svůj bod číslo 1400 za gól v přesilové hře proti Philadelphia Flyers a stává se druhým nejlepším hráčem NHL všech dob narozeným v Evropě. Později, konkrétně v listopadu, se svými 1468 body umístil na prvním místě. V New York Rangers si Jágr připisoval další a další mezníky své kariéry i historie Rangers. 14. listopadu 2007 se stal prvním hráčem historie NHL, který střelil gól v 53 různých arénách NHL. Po ukončení svého působení v New York Rangers se přesouvá roku 2008 do Avangarde Omsk, do ruského hokejového týmu. Tam podepisuje smlouvu na 2 roky, kterou následně prodloužil až do roku 2011. Toto už byla kontinentální hokejová liga, tedy KHL, bývalá ruská superliga, a ne NHL. Do NHL se vrací až v červenci 2011, a to konkrétně do hokejového týmu Philadelphia Flyers. Ve svých 39 letech byl jedním z 5 nejstarších aktivních hráčů v NHL. Poté působil na každou sezónu v jiném týmu. 2012 až 2013 byl v Dallas Stars, kde měl smlouvu na téměř 5 milionů korun. Tam střelil z 34 utkání 14 gólů a měl i 12 asistencí. 2. dubna 2013 byl vyměněn a putoval do Boston Bruins. Zde se setkal s Čechem Davidem Krejčím a Slovákem Zdenem Chárou. S mužstvem došel až do finále Stanley Cupu. Po konci sezóny Jágr podepsal novou roční smlouvu s týmem New Jersey Devils, kde narazil na Patrika Eliáše, Marka Židlického a Rostislava Oleše. V té době to už byla známá jména pro všechny hokejové nadšence. Klubu zůstal nakonec až do roku 2015. Od roku 2015 po výměně putoval Jaromír Jágr do týmu Florida Panthers. Tam se mu podařilo opět s týmem přiblížit k dobrým pozicím pro postup do playoff. V následující sezóně ale byl Jágr už na vrcholu svých sil. Byl nejproduktivnějším hráčem Floridy a nejlepším českým hokejistou sezóny. I díky němu se Florida dostala do playoff. V týmu zůstal i další sezónu a byl oceněn za svoji oddanost hokeji. Bill Masterton Memorial Trophy. S Florida Panthers se Jágr rozloučil v roce 2017. Novou smlouvu na sezónu 2017 až 2018 podepsal s Calgary Flames. I když se spekulovalo, že se vrátí do rodného Kladna a nastoupí za něj. Poprvé hrál za kanadský klub. Tam se mu už příliš nedařilo. Potýkal se zraněním třísla kolena a odehrál tady pouze 22 zápasů z 39 možných. Dal pouze 1 gól a 6 asistencí. Klub jej na konci ledna 2018 umístil na listinu volných hráčů kvůli Jágrovým trvalým zdravotním potížím, i když jeho smlouva nadále platila. V roce 2018 se tedy Jágr vrací do rodného Kladna a už natrvalo za svou rodinou a za klubem Rytíři Kladno. Jehož je nyní majitel. Tam působí dodnes. Hned první zápas, kde nastoupil, musel být kvůli zájmu lidí o jeho osobu přemístěn z Benátek do Liberce na větší prostory. Jágr toto vnímá jako hezké zakončení jeho velmi produktivní kariéry. V síni slávy českého hokeje má místo od roku 2008. Od roku 2020 již trénuje mladé hráče jeho klubu a věnuje se zejména reklamám a další podnikatelské činnosti. Je členem Národní rady pro sport v rámci Národní sportovní agentury v oboru olympijské sporty zimní. V reklamách je Jágr jako doma. Od první zmíněné reklamy v roce 1994 má na kontě mnoho další. Úplně nejznámější je asi reklama na americkou žvíkačku v Kotouči, kterou ti dříve narození určitě budou znát. Nikdo nezapomene na mladého Jaromíra Jágra s mulet účesem, který je jedním ze symbolů 90. pro většinu, kteří v té době žili. Nyní už starší Jaromír Jágr bez muletů je tváří mnoha značek. Jednou z nich je třeba Huawei nebo klenoty Aurum. Filmu se o Jaromírovi Jágrovi natočilo hodně, zejména autentických dokumentů. I Jágr sám se angažoval jako herec v seriálech jako 90. Vyprávěj či Lajna. Zahrál si i ve videoklipu zpěvačky Evy Farné. Co se týče osobního života a žen, byl Jaromír Jágr velmi produktivní. Není se čemu divit, charismatický sportovec přitahoval mnoho žen. Nynější přítelkyně je od roku 2020 28-letá modelka Dominika Branišová. Soukromí si Jaromír Jágr docela střeží, jen občas dávají jeho blízcí rozhovory do médií. Neprovází ho žádné skandály až na to, že je mezi nimi velký věkový rozdíl. Což je ale jedno, jak Dominika řekla médiím. Věkový rozdíl neřeší. Jaromír je podle ní stále aktivním hokejistou, který se věnuje každý den svému klubu. Děti
Děti Jaromír zatím nemá, nicméně do médií poskytl rozhovor, že dítě v budoucnu plánují. Tak snad se nadšenci hokeje dočkají potomka rodu legendy Jágra. Mezi jeho bývalé přítelkyně patří slavné ženy. Už v roce 1998 byl s Ivou Kubelkovou, známou herečkou, se kterou se poté rozešli. Ve stejném roce mu dělala společnost moderátorka Nicole Lenertová. Nejznámější vztah byl s Andreou Verešovou, slovenskou modelkou, kterou Jaromír přivedl do Čech, kde zůstala a zviditelnila se. V roce 2004 proběhla slavná scéna přelézání plotů u bydliště Lucie Borhyové. Tam ho načapali novináři. O tomto vztahu se ví minimum. Nejdelší Jaromírův vztah byl s Inou Puhajkovou, se kterou byl 6 let. Než poznal Dominiku Brenišovou, stihl být ještě s Veronikou Kopřirovou. Ani v jednom vztahu nebylo dítě. S rodinou si byl Jágr velmi blízký. Do všech rozhovorů vždycky vsunul to, jak moc je jeho rodičům vděčný za to vše, co pro něj dělali. Božel Jaromír Jágr starší se potýkal dlouhodobě s těžkou nemocí a jeho smrt Jaromíra velmi zasáhla. Se svojí mámou Anou tráví volný čas, který mu zbývá, a pomáhá jí se vším, sám si přiznal, že jí oplácí to, co mu dala ona. Na skandály Jaromír expert není, ale pár jich stihl taky uříznout. Hokejový skandál proběhl v sezóně 1999 až 2000, kdy hrál Jaromír za Pittsburgh a tehdy se to hodně probíralo v médiích. Kouč Ivan Hlinka si s Jaromírem Jágr pohádal, a to přímo na střídačce, kdy Jaromír odmítl jít na led. Jágr měl s Hlinkou pár nedorozumění. Jágrovi se nelíbily Hlinkovy způsoby z Evropy, ale nic extrémního. Nakonec se oba muži dokázali domluvit. Samozřejmě to uškodilo týmu celkově, ale zpětně si Jágr uvědomoval, že tomu dali dost i novináři. Skandál v roce 2015 obletěl celý internet. Modelka Kateřina totiž vyfotila selfiečko s hokejistou přímo z postele, což Jágra jakožto tehdy svobodného muže nemuselo tížit. Ovšem přítele Kateřiny už docela ano a média to patřičně roztáhla. Naštěstí tato kauza vyšuměla docela rychle, ale vtipy na tuto situaci dodnes kolují po internetu ve spojení s Jágrem. Jelikož byl Jaromír pobožný, což netají, spojoval duchovno i s hokejem. O tom, že si sebou nosil svěcenou vodu do haly, poskytl médiím v rozhovoru jeho kolega z klubu Calgary Flames. Nyní bychom i za skandál a kontroverzi mohli označit jeho spojení s výrobcem herních automatů Inspired Jágr Slots. Automaty i virtuální hra zahrnovalo jeho postavu, kterou vykreslili programátoři z Inspired. Jágr měl ke kasínu blízko už jako mladý. Když vyděláváte miliony, můžete si to dovolit. Dokonce se někdy uvádí jako gambler, protože byl schopný v kasínu trávit dny a utratit tam obří částku. Tehdy se to ale nepovažovalo za takový extrém jako dnes. Dokonce ani v roce 2019, kdy tato spolupráce vznikla. Automaty byly představeny na veletrhu z Las Vegas a dodnes fungují. Jágr už delší dobu kasínu neholduje, ale minulostí se netají, což ale může být i výhodou. Jelikož prohra skoro milionu dolarů v hazardu na webových stránkách v jednom roce, kterou odtajnil, donutila nejednoho fanouška od hazardu opustit. Nicméně stále zůstává Jaromír Jágr jedním z těch, kteří mají svědomí a štít relativně čistý a jsou známí jen svými úspěchy a poctivou prací. V roce 2005 a 2006 byl zvolen jako sportovec roku. V roce 2010 obdržel i medaili za zásluhy z rukou tehdejšího prezidenta Václava Klause. A ve stejném roce byl i vlajkonošem na zimních olympijských hrách ve Vancouveru. U příležitosti z tého výročí NHL byl v lednu 2017 vybrán jako jeden ze 100 nejlepších hráčů historie NHL. 13 předních hokejových expertů v roce 2010 označilo Jaromíra Jágra nejlepším pravým křídlem otevřené éry NHL. Další medailí za zásluhy obdržel v roce 2019 tehdejšího prezidenta Miloše Zemana. Dominoval také v ocenění Zlatá hokejka, kdy vyhrál celkem 12krát za období od 1995 do 2016. I když je Jaromíru Jágrovi už 51 let a jeho kariéra míří ke konci, jeho sláva se bude dotýkat hvězd už navždy. V roce 1972 se zrodila taková legenda, kterou už nic nezastíní. Co si o celé této historii Jaromíra myslíte vy? Napiš nám to prosím do komentářů, doufám, že jsme vám jeho příběh trochu přiblížili. Já se s vámi prostě každopádně loučím, mějte se, lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte a zatím ahoj.